Ahoj, jmenuji se Rosalie, je mi 10 let, narodila jsem se v Praze a teď bydlím v Pišerí, kde také chodím do 4. třídy. Ve volném čase ráda navštěvuji základní uměleckou školu v Benešově, obor solový zpěv a hra na klavír. A když zbyde čas, tak ráda vařím, peču a vyrábím. Zaspívám saxánu od Petry Černocké pro soutěž, která letí. Slovití, jedna z nich poví, jak muži se loví, buď pan admirál nebo král. Vem okosový pak dvě slzy vdovy, to svaž a dej psovi, co vil a byl sám opodál. Saxáno, v knihách vázaných kůži zapsáno, kouzely víc než dost. Teď chvíli tiše a pak hledej spíše, kde ve všem se píše, že ta bude sníh, loňský sníh. Najdeš tam psáno, jak změnit noc v ráno, jak zakrýt neano a pláč nocí zlých, měnit smích. Saxáno, v knihách vázaných kůži zapsáno, kouzely na tisíc. Jediné růži, saxáno, kouzely mnohem víc. Saxáno, v knihách vázaných kůži, zapsáno, kouzely na tisíc. Saxáno, v jedné jediné růži, saxáno, kouzely mnohem Zaspívám od Tones and I písničku Dance Monkey pro soutěž, která letí. They say, oh my god, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both.